Leva 2. Váže. Pravá 2, 3. Rychlá. Bacha na to. Jo, pravá 2, 3, rychlá, tady. A levá 3, rychlá. Do pravé 3, rychlé, bacha, bacha, tady v klidu. 50, levá 2, 3, přes, konec 3. 2, 3, přes, konec 3. 50, levá 3, rychlá, 100. Levá 2, 80. Pravá 3, dlouhá, přes, rychlá, 100. Pravá 2, 50 brzdička, levá 3, 4, dlouhá, rychlá, tady 150, brzda retarder zleva, pravá 2 přes, 100, brzdička levá 3, váže, pravá 2, delší, do levé 2, 102, brzda retarder zleva, váže, pravá 3 rychlá, levá na horizont 40, pravá 3 rychlá 60, brzda pravá 4 do levé 6 dlouhé, tady 101, brzda pravá 6 vykruž, brzda levá 6 vykruž, 50, pravá 6 vykruž, 102, brzdička pravá do levé 3 za, 84, pravá 3, 4 dlouhá, váže, horizont do levé 3 rychlé, 40 horizont do pravé 3 rychlé, bacha, je tam ten obrubník, váže levá 2 dlouhá, prstička pravá 3, 40, prsta levá 2, pravá do levé 4, 60, pravá 2 přes, 80, prsta, pravá 4 do pravé 5 přes, to je to odbočení v klidu. Váže levá 2 a brzda, pravá 4 do pravé 4, bacha tady na to, 50, levá 2, 3 přes, váže horizont dlouhý, do pravé a brzda levá 3, klouže, do pravé 4, ne. Váže, levá 2 povolí, levá 2, 3 rychlá, 50, levá 2, váže pravá 2, váže levá 70, prsta levá 3, do pravé, do levé ne, 40, pravá 3 přes, klouže, rychlá, bacha na to tady, 53, pravá 3 přes, ne, levá, jo, levá 2, 3 rychlá, bacha na to, 40 pravá, ano, ano, a 40 pravá, 4 rychlá, utáhne, horizont, o, bacha na to. Do levé, do pravé 4, klouže, moc, jo. A levá 4 klouže, 50, levá 3 klouže, do pravé, do levé přes, bacha tady na to, a 50 brzda, levá 4, 5 klouže, tady, 70, pravá 2 dlouhá, neklouzala, pravá 2 dlouhá, 40, brzda, levá 4 do pravé 3, brzda, levá 4 do pravé 3, 40, pravá 3, rychlá, ne, 70 a přijde ta pičovina. Pravá 3 váže, levá 6 za, do pravé. 40, levá 3, rychlá, 50, levá 2, 100, horizont zprava do levé 4, dlouhé, rychlé, 80, bacha na něho, 80, pravá 3, rychlá,
100. Brzdička pravá 3 kope. Váže pravá 2, 3 přes rychlá. Je to ta svínská, bacha na ní, je to ta svínská. Tady. Bacha na ní, ano. A 152, 4. Váže levá 2 delší. A váže prsta horizont dole V6, moc bacha. Prsta horizont dole V6, moc bacha. 100. Pravá 2, dlouhá, konec 3. Váže horizont do pravé 3, 4. A váže levá 80, prsta retarder zleva. Šedesát. Pravá 2, 3, rychlá přes 40. Pravá 2, ne, do levé 3, 4, dlouhé, rychlé. 80. Levá do pravé. Váže horizont. Do pravé 2, 3, rychlé. Váže horizont středem a váže levá 2, ten horizont středem odlehčí. Váže levá 2. 100, prstička levá 3, 40, pravá 4, ne. Pravá 4, ne. Váže horizont a 30 levá 4. Ne. 201, 4. Horizont dlouhý. A brzda pravá 4, 5. Na začátku si dej pacha a pak brzo plyn. A pak bude 30. Pravá 2. Dlouhá, konec 3.